player ztrácel na ty nejlepší něco přes 13 délek. Zkušební skok na playerovi jeho stálý jockey Marcel Novák, koně trénuje Lenka Kvapilová a kuň patří stáji Niesnerov. To je tedy player s desítkou, pak bychom si rádi našli také sedmičku Ruši Groše s jockeyem Ondřejem Velkem, devítiletý tmavý hnědák, totiž vyhrál Memorial Evy Palizové před měsícem v Lysé nad Labem, ale tady v Pardubicích na krosech se mu nikdy moc nedařilo. 9 vítězství na proutkách, na klasických skocích, v Mostě, v Lysé nad Labem, také v italském Meránu, ale je to další pokus trenéra Váni trochu oživit krosovou naději Duši Groše, výborného polského rovinového koně. Je to zkouška, buď to vyjde a Duši Groš poběží v říjnu velkou, anebo to dnes nevyjde a zase se vrátí na zelenou trávu a na klasické překážky. Žokej Ondřej Velek s ním byl právě v Lysé nad Labem před měsícem na prvním místě. Bylo to jejich první společné působení. No a nemůžeme vynechat ani švédského hosta, přeci jen je to určitá rarita. V kvalifikaci startuje 8letý Three is Company, rodák z Irska, kterého si můžeme tak trochu srovnat s českou konkurencí přes švédskou velkou národní. Ta se běžela v polovině června na závodišti ve Strömsholmu. Mimochodem to prostředí kolem jezera je nádherné, když si pustíte obrázky z toho dostihu, tak opravdu srdce milovníka přírody zaplesá. Three is Company tam byl druhý za českým soupeřem Herhimem, svěřencem trenérky Porkátové, který ale tady v Pardubicích moc neběhá, je to spíš kůň na trávu, na ty klasické stýply. Nicméně ve Švédsku je pravidelně mezi nejlepšími. V posledním běhání v polovině července tam byl také druhý, předtím v květnu v Göteborgu také druhý, tak uvidíme, jak si poradí s pardubickými překážkami. V sedle má českého jezdce jockeye Rostislava Benče. To jsou tedy další tři koně, kteří určitě poutají určitou pozornost. Libore, tak čtyři koně jsme probrali detailně v pedoku. Na koho bys ještě upozornil, kdo se ti líbil? Hromada dalších, jako player, skvělej kůň. Chicknamed the Code, to se tak nějak hledá, on těch startů v sezóně moc nemá, ale už Velkou Pardubickou taky na třetím místě absolvoval. Je to skvělej skokan s výborným finishem, takže tam by se taky, jestliže je v pořádku a bude mít svůj den, tak klidně tu kvalifikaci by mohl i vyhrát. Uvidíme, necháme se překvapit. Další Zataro, taky pan Popelka už kolikrát dokázal překvapit s nějakým koněm, který se moc nepočítal v těch kvalifikačních dostí a najednou se tam vyloupnul vepředu. Takže tam už pak je to hodně, hodně našlapané. Ty koně první tři nebo čtyři, Marek, jak říkal, co jsme zmínili, tam by se to asi mělo odehrávat, ale ty kvalifikaci vždycky se může stát, že tam někdo přiletí úplně, s kým jsem tak nějak moc nepočítal. Koho vidíš jako vodiče v tomto dostihu? Těžko říct, já si myslím, že Jarda Miško se Zatarem, jako to tam asi budou chtít tahat ze předu. Uvidíme, jak se k tomu postaví švédský host. Tam si nemyslím, jako, že půjdou někde ze předu. No, je to strašně těžký, vlastně jsou tady poprvé. I když teďka je zdecká změna, že jede Rostia Benčů, který to tady zná, takže to by mohla být trošičku výhoda, ale je to těžký. Děkuji, Libore, tolik naše teorie před dosím, uvidíme, jaká bude praxe za chvilku. A někde mezi teorií a praxí se nachází sázkové kurzy, tak si je pojďme prohlédnout. Sakamiro 4,5, Lombardini 6, Player 7, Duši Groš necelých 8, Mr. Specs 8,5 a Eneas 9, tak to jsou všechno koně takzvaně hratelní, kteří by tam mohli být. Fly Philo Fly 13, ale už bylo startováno, takže půjdeme na start. Starterka Sonja Froňková tentokrát neváhala a pustila všech 13 koní velmi rychle do boje. 5 z nich už má kvalifikační podmínky splněné, takže ti jdou především pro finanční odměnu, pro dobrý výsledek a také pro trénink na Velkou Pardubickou. Naopak zbylých 8 potřebuje přejít kurz tohoto dostihu bez pádu a vybočení. Vepředu je tam francouzský jockey Solignac se Chicknamed the Code, potom Zataro s Myškou, Duši Groš s Velkem a Angostura s Kašním. Vzadu zůstává potom Argano s Liškou a úplně za ním Lombardini a Dilcard de Sivola. Všech 13 koní zvládlo malou vodu a půjde na čtyřku, lépe řečeno 27, ale čtvrtou překážku z 27 a je to překážka 10A, abych ji správně pojmenoval, prodloužený taxisův příkop. A Pavel Kašní s největším outsiderem Angosturou diktuje tempo a je tam první pád
a mám pocit, že to byl Lombardini. Nejsem si úplně jist, ale byl to bílý dres a Lombardini se motal hodně vzadu a mám pocit, že se nepletu. Jan odložil, s Lombardinim tam skončil irská lavice, ta umí nadělat paseku, ale dvanáctka to zvládla, Lombardini tam opravdu není. Stáj Ežet Praha, ten dres bílo-modro-černý tam schází, takže na prodlouženém taxisu skončil druhý favorit do stihu, Lombardini s Janem Odložilem. Popkovický skok, taky těžká překážka, ale všichni zvládli. A volný kůň, tedy Lombardini, pronásleduje celý ten peloton z poslední pozice. Angostura naposledy běžel v červenci v německém Bad Harzburgu, byl tam poslední, pátý, ale za peníze. Pavel Kašný je jeho stálý jezdec a možná se snaží získat koně pro Velkou Pardubickou. Nemá takovou výkonnost, ale uvidíme, jak dlouho vydrží. A tady je zklamaný Jan Odložil. Tohle je samozřejmě smutný okamžik a Lombardini bude mít poslední šanci v září. Chicnem de Kot, dneska hodně aktivní pod Soliňakem. Zataro je tam s ním na zahrádkách. Skokově to zvládli i ostatní. Je tam Dušigroš, je tam Eneas. Za nimi potom Mr. Spex, Three is Company, Argano, Fly Philo Fly, Dilgarde Sivola. Sakamiro největší favorit podle kurzů, zhruba 6. 7. Faltejsek zatím nehýří aktivitou. Player se teď posunul na druhé místo s Marcelem Novákem. Zataro je tam třetí. Na 11 se všechno v pořádku, teď půjdou koně před hlavní tribunu, čeká je drop, kamenná zeď a dva vodní příkopy. Angostura, Zataro. Všichni zvládají, Švéd se trochu propadá, teď se mi zdá, že Jockey Bench už je opatrnější, přece jenom 8letý hnědák ze Švédska spíš poznává tyhle skoky, ale zatím je zvládá dobře, nicméně může ho to stát poměrně dost sil. Po kamenné zdi hadí příkop. První vlně je Player, Zataro. Stále by tam někde měl být Angostura. Teď se trochu vytratil z obrazu, ale ano, tady už se objevuje modrý dres, bílé rukávy, červená čapka. Všichni na jedničku. Teď očekávejme určitě větší zatáčku, protože tady to několikrát při ostrém klopení podklouzlo a tak jsou jezdci opatrnější a už si více nadbíhají na velkou vodu. Navíc získají vyšší rychlost. A té je třeba pro překonání téhle vodní překážky. Argano teď poslední. Player, Dušigroš je tam dost často vepředu. Hodně se to tam mačká, taky Eneas. Fly, Philo, Fly. Teď tam Jan Kratochvíl vyplácí mistra Spexe, takže bičík v akci u Kratochvíla. Na velkých zahrádkách. Tam stále Angostura vedle Playera. I Fly Philo Fly jde velmi slušně. Všichni tři svěřenci Josefa Váni zatím drží dobré tempo v dostihu. Player, Zataro, Chicnem de Kot, Eneas a Dušigroš. Švéd teď malinko ztrácí. V suchém příkopu nic závažného. Pokračují stále všichni až na Lombardiniho. Teď to vypadá, že Angostura toho má plné zuby a Pavel Kašný ho vytahuje na vnější okraj dráhy. A uvidíme, jestli dostih dokončí nebo ne, jestli ten začátek na ně nebyl příliš hr. Stýpl Čejskok, Angostura už na úrovni Švéda. Před nimi Mr. Spex a Dilgarde Sivola. Ale v první vlně pořád Player, Zataro a Dušigroš. Živý pot u hangáru a pak velký anglický skok. Ten by mohl být zásadní pro vývoj dostihu. Mr. Spex zase pobízený Janem Kratochvílem. Tak teď, velký Angličák, těžká překážka. Dušigroš měl problémy a Ondřej Velek ho musí upozornit, že se závodí. Propadl se tam
tím hloučkem, ale není to nic tragického a Three is Company už toho má plné zuby, nicméně Švéd stále bojuje. Player Zataro Eneas, Gilcardo Sivola, Sakamiro Argano, teď jde Mr. Spex kupředu. No, to bude finish jako hrom. Velký Havlův skok. Stále player s Novákem. Možná až moc vepředu, ale kdo ví. Šikneme do koty tam zpátky. Zataro, Sakamiro, Mr. Spex. Argano pátý. Je tam také Eneas. Gilcardo Sivola odpadá. Duši Groš, ten je předposlední. Player s Novákem. Potom Šikneme do kot a Sakamiro. To je dvojice, která teď playera nejvíc pronásleduje. Faltejsek drží vzorově bariéru a stále dýchá na záda playerovi. Novák o něm ví, Šikneme do kot finišuje s Lidovikem Soliňakem a zvenčí přichází Argano s Liškou. Ale pořád je ještě dost času, je tam také Mr. Spex. Čekové hledají prostor, player. Šikneme do kot, Argano, vypadá to, že player je na tom hodně dobře a pod Marcelem Novákem půjde po vítězství player, ale Šikneme do kot běží výborně a také je tam Argano. Player, Argano a Šikneme do kot, player to nemá ještě jisté, protože Šikneme do kot útočí, ale už to nestihne. Player první, Šikneme do kot, Argano, Mr. Spex, Zataro, Sakamiro, Duši Groš, Eneas, Fly Philo Fly, tři Váňovci se srovnali na 7. až 9. místě a Gilcardo Sivola dobíhá do cíle jako 10. To znamená, že nám scházejí Angostura, švédský Three is Company a tady upadnou vší Lombardžíny. To je ta situace z prodlouženého taxisu. Lombardžíny neustál ten dopad a Jan odložil, se do cíle nedostal. Tak player nakonec, přestože hýřil aktivitou od poloviny dostihu, tak vydržel se silami až do konce a zvládl ten dostih ve velkém stylu a ještě není odepsaný. V 10 letech to pořád je pan kůň a dnes s Marcelem Novákem přivezli do stáje cenou výhru. Ukázal se Šikneme do kot, zaběhl výborný dostih a také třetí Argano s Martinem Liškou. Čtvrtý nakonec Mr. Spex a těch 1100 metrů navíc mu může pomoci. Pátý Zataro a Saka.